Ahoj, já jsem Kster, vítám vás u dalšího videa, u dalšího nového týdne a u dalšího dílu z nové, no teďka už je relativně stále, videosérie nejlepší divácké replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se podíváme na uh, jednu bitvu, kterou nám zaslal již náš uh, velmi stálý přispěvatel do té série, a to pan First. Uh, First je prostě ultra giga gamer. Uh, protože zahrál bitvu s tímhletím strojem. Tohle je uh, AMX CDA 105, uh, je to ten tank, který byl v té francouzské invazi před Vánocema. Pak vlastně padal, myslím, i z sněžítek. Je to velmi zajímavý TD, já jsem to označil za ekvivalent čínského TD, prostě jako francouzský francouzský čínský TD. Máte 350 alfů, to znamená nižší alfu, než má právě čínský TD, ale máte velmi podobně troll Armor, máte troll mantlet, velmi dobrou pohyblivost, velmi dobrý bonus a celkově ten tank je. Je fakt takový takovej francouzský derivát o PVZ. Je to velmi zábavný, First ten tank bavil, to si pamatuju, že uh, úplně na začátku, uh, jak ten tank uh, vykraftil, tak z něj měl radost a bavil ho. A uběhl ho prostě pár měsíců a First s tím zahrál uh, Hall of Fame bitvu. Bitva, na kterou se dneska podíváme, uh, bude čítat přesně 6500 damage, což je s TD, který má 350 alfu. Si myslím jako hodně pěkný a uh, na tu bitvu se teďka podíváme. Uh, máme tady teda průvplav, myslím, uh, nepletuli se. Případně mě klasické opravce v komentářích. Xero se za sedm let uh, nenaučil prostě mapy ve hře, ale to už všichni víme. A First tady hnedka využívá svých, uh, svých climbing skills. Dostal se sem hezky na boost a tohle je velmi dobrá pozice. <laughs> Jinak, koukejte, i heviny, prostě, teda, naše heviny. Uh... Je to hra na Firstovo mainu, takže tady nechci vidět jediný komentář, že to je bot matchmaking, uh, protože prostě to už fakt jenom hledáte prostě i to, co tam není, jenom abyste mohli zdisovat tadyhle uh, něčí content, takže uh, jenom pro upřesnění, jsme má nějakých 30 000 bitev, něco takového, podíváme se uh, potom na konci. No, Firstovi tady boost vůbec nevyšel, nebo takhle. Uh, boost by vyšel, kdyby uh, jeho tým nehrál úplně ultra strašně moc pasivně. Uh, což bohužel hrál a uh, First neměl později za první minutu bitvy vůbec žádný spoty. No a teďka se tady objevil Lvíček, a vidíte, že díky krásnému kamobonu, který ten tank má, uh, Jo, je tam 260 metrů, je tam ten keřík, ale prostě tady First může naprosto beztrestně střílet, vůbec se nemusí bát, že by ho ten léve spotl. Tady ta rána vypadá, že pravděpodobně trefila toho léva, ten chief ten ho teďka spotne, možná ho trefil, ale neprobil, teďka mu tam ten chief smolně najel do rány, tohle to byla docela škoda, protože mohl by dát tomu lvovi krásný trek, teďka by už mohl dávat druhou ránu. Když nevadí, tu ránu dává teďka, Lev na dvě rány a díky tomu, že ten tank nabíjí 8 sekund, což si myslím, že není vůbec nějak dlouhý 8 sekund, je velmi v pořádku reload. Je to i takové jako dobrý reload třeba na přemístění se, nebo že to není ani moc dlouhý, ani moc krátký. Prostě velmi příjemný reload na hraní. Tak, skoro stěl i druhou do toho leva. Ale uh, nakonec přehodnotil uh, svůj cíl a rozjel se tady na 49. -ku. Krásný H za 491, opravdu hodně šťavnatý uh, Tady padne druhý za 428, takže uh, pokud teďka padne vykřičník na CRK, anebo proběje héčko, tak bude mít 49 na 3 rány, což se krásně stalo. Takže First tady secure svůj první kill, má 2333 damage a pokračuje v jízdě. Objevil se tady Jožinský, osmičkový v Tech 3, tak first krásně míří na slabší místo na levou stranu vedle mantletu. E, moc pěkně odhadl, moc pěkně odhadl, kde ta překážka je, teda kde ten weak je, protože byl schovaný za překážkou. E, když si to, když si to jako zoomnem, no to nejde nějak moc zoomnout víc, Můžeme můžem si přiletět k tomu Johovi, e, Kdyby trefil, by jen tady trošičku víc doleva, anebo třeba sem, tak by to pravděpodobně byl automat. Což jako lobbou za to, že trefil přesně ten weak spot i přes tu překážku. Trefovat uh, weak spoty, když je nevidíte, není vůbec jako jednoduchý. A, no a skóre vypadá pro Firsa velmi nepříjemně, je to 2-4, uh, dva, dva to znamená 3v5. A uh, First má tady ale docela velmi dobrou část mapy. Uh, tenhle ten tank má nepiletuje se 8 stupňů deprese. Česky, stačí vám to na velkou část horizontů, což je velká výhoda oproti OPVZ, který depresi moc nemá, tohle to jo, a můžete krásně hrát tyhle ty, jako, ridge Line fighty. Díky tomu, že jste nízký, a díky tomu, že máte tady ten na plát, tak vy, když to nějak zkusím názorně ukázat, když asi počkám, až bude fir v nějaký lepší pozici. Každopádně vy, když vyjíždíte spoza nějakého horizontu, tak ten vrchní plát ještě víc úhlujete. A uh, pak se tam dostáváme do reálí, kde ten vrchní plát má 300 plus mm efektivně a je takřka neprobitelný. V určitých situacích uh, jako a dobrýho nauhlování samozřejmě. Tady bohužel přesnost díla trošičku e, zklamala, ale tady e, naopak potěšila. No a First tady má už 3700 damage. Pěkně si to tu vyklikal. A e, posílá tady další tigrovi. E, pěkně se nauhloval. E, tam bylo hezky vidět, že přemýšlí i nad úhlováním toho právě předního plátu. E, kdyby ten tiger trefil ten úhel, pod kterým ten First zajížděl, velmi pravděpodobně by bounce je to Je to hodně pravděpodobně. Uh, tady First dopíná uh, to sučko 4600 damage a uh, skoro dorovnan, je to 2V2 teďka, proti Tigrovi, který má 900, a proti Jacht Tigrovi 8-8, který má 1000. A First teďka zůstal úplně sám, takže teďka zůstal on full HP s tankem, který nemá nějak ultra zázračný DPM, má jenom 350 alfu, uh, proti 1900 HP, než dal ránu tomu Tigrovi. Takže tomu Ránovi posílá, tomu Tigrovi posílá jednu. Vidíte, uhluje, uhluje, moc krásně uhluje. Ale, jak jsem říkal, ten reload není vůbec až tak dlouhý, takže dává druhou. Tady se bohužel objevil ten JT. A JT má 105 mm a to je velký problém, protože má větší DPM než First o dost. Má stejnou alfu a nabíjí třeba o dvě půl vteřiny, nebo o 2 vteřiny určitě rychleji. Tady se ovšem ukázal krásně ten armor. Můžeme se podívat, kam ho vovaucoval. Ten Jachtiger určitě jednu na upper plate někam. Já tu zase nevidím odražen rány, ale jedna byla určitě na upper plate, druhá možná někam do boku. Tady bylo vidět ukázka toho efekty, efektivity uhlování toho pancíře. Mezitím tady fir dopl toho Tigra, který mu tam prostě vyjel, takže to byl celku jako no stress kill. Tady opět, jak bouncuje, takže ten armor opravdu dokáže v určitých situacích Neřekl bych, že úplně podržet, ale velmi příjemně překvapit a určitě jako zachránit uh, spoustu situací, protože uh, First měl být jakoby mrtvý, kdyby ten Jacht Tiger probil. A střílel, střílel APčka, který ale i tak mají kvůli 8mm pene. Tak no... Oh, jakože hodně velkou roli tam tam hrál i to uhlování, no. Uh, tam by pak ten Jacht Tiger potřeboval spíš goldy. Ale First teďka se rozhodl využít uh, pohyblivosti, kterou má a tak nějak předpokládám, že, čekal, že ten Tiger bude prostě tady prdelý. se přesně stalo. A, takže tady Fir zapíná Adro. Tiger taky, ale Fir má výhodu pohyblivosti a ten JD se tady stakl o tu mrtvolu. Takže tady to ještě zahrál rovnou takhle. Fearlessly ještě zkouší bejtnout tu ránu. Tak se kýruje. Bohužel dává low roll. Tiger opět bouncuje. Ale tadyhle to už klikne. Takže čtvrtý kill, šest a půl tisíce damage, opravdu nádherná bitva, obrovský klobouček, uh, ta bitva, přemýšlím, jestli tam byla nějaká chyba, jestli si tam vzpomenu na nějaký misplay a přišlo mi to úplně clean a naprosto zasloužený 6,5 tisíce damage s tímhletím uh, velmi zajímavým francouzským TDčkem, naprosto zasloužený Mko, zasloužená Hall of Fame, uh, Krste? GG, GG. Toto samozřejmě, high caliber váleční 6,5 uh, nastříleno, 14 nabouncováno, uh, 4 kg, když se podíváme na týmovou tabulku, tak hrál First a to je všechno. Uh, animácký jak hrál docela, docela slušně. Actually, actually First uh, má 32 000 bitev a má takovýhle hráče, jo? Takže, takže veškerý keci, veškerý keci u botmatch, -ma nebo že prostě účty s málo bitvama jsou irrelevantní, protože mají botmatch making. A když máte jako přes 5000 bytev, tak už nemáte bot matchmaking. Tak to je úplně horší. protože takovýhle hráče uh, First měl. Takže takhle, takhle nějak funguje ten váš bot matchmaking. Takže First nemá podle oficiálních slov všech bot matchmaking talibánců. Nemá. Takže tohle bitva byla naprosto clean. Uh, zárobek krásných 230 tisíc, skoro čtvrt milionů do plusu. Plná nádhera. Takže ještě jednou, firstově já moc krát gratuluju a děkuji za příspěvek do tady té videosérie. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu nádhernou bitvu, kterou byste chtěli sdílet se světem, tak mi můžete poslat buď na Discord do PMK, pokud mi nemůžete poslat PMK, stačí joinout náš komunitní server, který je v popisu, anebo právě na komunitní Discord server, který, který se nachází v popisu, jak jsem řekl, a do růmky replay, který tady teďka nevidím. Nevidím replay, stále tady jsou replay, tady jsou replaye, uh, tady je Rumka replay, takže se můžete poslat své replay. Takže tak, já vám moc rád děkuji, že, že jste koukali na tohleto video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud to bude moc rád, za palec hore, pokud byste chtěli tady ten kanál podpořit i trošku jiným způsobem finančním, tak je tu možnost členství od 14.90 korun měsíčně, takže v popisu taky, když tak četněte. Moc krát děkuju, vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.